Zdeněk Bergman svou prací zlepšil už hodně věcí. Vím, že bude stejně odhodlaný i v Senátu. Zdeněk Bergman je člověk citlivě vnímající přírodu a je ochoten se za životní prostředí porvat. Proto podporuji jeho kandidaturu do Senátu. Pan Zdeněk Bergman je pro mě zárukou slušnosti, čestnosti, profesionality. Důvěřuji mu a proto ho budu volit. Pana Bergmana znám, takže pro mě je volba jasná. Věřím, že bude senátorem, na kterého se lidé mohou spolehnout. Tady máme Teplicko jako na dlani. Tady jsme doma. Tak já jdu. A kam? No k volbám. 5. a 6. června. Tak nezapomeňte.